Ahoj, vítám vás u druhého tréninkového videa. Dneska nás čekají základní techniky kopů. Rozcvička je za náma a můžeme na techniky. Dneska nás čekají základní techniky kopů, konkrétně to bude kop kolenem, přímý čelní kop a kop zad. Jdeme na trénink. Teď sklidíme organismus a protáhneme hamstring, protože pokud jsme kop vraceli po stejné linii zpátky, byl hodně zatěžovaný, tak se nám skutečně neskrátí. Máme za sebou dva tréninky na základní údery a kopy. Doufám, že jste se u nich trošku zapotili a příští budeme pokračovat. Nazdar, čau, ahoj.